Přeji vám pěkný večer, dámy a pánové, a dovolte, abych vás tady přivítal na našem dalším pátečním streamu. Jako obvykle na úvod, prosím, přijměte pozvání na příští přednášky. Poslední přednáška před Vánoci se uskuteční v úterý 22. prosince od 17 hodin. Bude jí mít Dan Černý a budeme si povídat o tom, zda šlo z hlediska filmové techniky sfalšovat přistání Apollo na měsíci. No a potom tady samozřejmě kvůli Vánocům a novému roku bude následovat 14-denní přestávka a po ní se uvidíme, myslím, že to opět úterý 5. ledna, kdy bude hovořit Petr Jan Vinš o tom, jak se psala Bible. Takže tolik tedy pozvánky na dvě nejbližší akce a ještě na úvod musím říci, že bohužel tedy v našem programu došlo k jedné nenadálé změně, vzhledem k tomu, že původně avizovaný přednášející David Černý je nemocen, museli jsme narychlo sehnat náhradu, což se nám tedy podařilo a myslím, že náhradu máme rovnocenou, takže mi dovolte, abych tady mezi námi přivítal našeho dnešního milého přednášejícího, kterým je Jaromír Šrámek, předseda Českého klubu skeptiků Sisyfos a lékař z první lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Doufám, že to říkám správně. A ano, ano. Dneska si budeme povídat o Stalinově smrti. Takže já ti děkuji, Jaromíre, že jsi přijal naše pozvání a že tady ses uvolil i v takto šibeničním termínu přednášet a dovol, abych ti předal slovo. Já děkuji nejvím. Já jsem si tedy připravil něco o tom, jak vlastně zemřel Stalin. Je to překvapivé, nebo vlastně to není až tak překvapivé, že Stalinova smrt je spojena s celou řadou konspirací a konspiračních teorií a takových poměrně divokých výkladů. Já především předesílám, že nejsem historik, takže ten můj pohled na to bude pohled z hlediska lékařského, dejme tomu pacient Stalin a Stalin umírající a Stalin mrtvý a hodnocení toho, co se dochovalo, protože řada nebo některé důležité materiály se ztratily. Ale ono to zase není až tak překvapivé, že se ztratili. Takže můj pohled bude zaměřený čistě na tu biologickou stránku, když se podíváme na Stalina jako na člověka, jakým způsobem zemřel. Když se k tomu postavím jako ten lékař, tak první věc, když dostanu nějakého pacienta, tak je otázka jeho základních nacionálů. Takže to, že se Stalin narodil v Gruzii jako Josif Vissarionovič Džugašvili, to asi všichni ví. Co je docela zábavné, je, že už ani jeho datum narození není jisté. Některé zdroje tvrdí, že se narodil 18.12., tedy dnes by měl muž z oceli narozeniny, roku 1878. Jiné zdroje tvrdí, že se narodil o rok později. Je to takové trošku o tom, kdy se Stalin chtěl dělat mladším, starším, kdy chtěl mást své pronásledovatele, skoro bych řekl napodobitele, ale to dělal jiný génius. Stalin, navzdory tomu, že se narodil v dosti zaostalé části světa, tak utrpěl základní vzdělání. Ačkoliv jeho matka byla propuštěná nevolnice, tak on sám se naučil číst a psát, což v tuto dobu v našich končinách bylo celkem běžné. V tutéž dobu v končinách Gruzie to bylo celkem neběžné. A malý Josef, tenkrát ještě Džugašvili, vychodil církevní školu v Gori a nastoupil později na církevní seminář v Tbilisi. Jeho matka doufala, že z něj bude kněz, to byla jediná taková kariéra, kterou si dokázala bývalá nevolnice představit pro svého synka, aby se dostal z marazmu selské bídy zaostalého Ruska. Nicméně z semináře byl Stalin vyloučen. I k tomuhle existují dvě verze. Ta verze se Stalinových oficiálních životopisů je taková, že mezi svými spolužáky šířil myšlenky komunismu a za toho tmářští církevní hodnostáři vyloučili.
Ta verze, která se opírá o dochované záznamy církevního semináře, říká, že Stalin možná něco šířil, ale šířil to tak vehementně, že nechodil do školy a nechodil na zkoušky a proto byl vyloučen, protože nesplnil podmínky setrvání v semináři. Nicméně po vyloučení se zapojil do politického boje a v tom, co se dělo v Rusku na přelomu 19. a 20. století, tak označení politický boj není žádná metafora. Tam šlo o život, tam se páchaly atentáty. Nicméně i na tyhle poměry byl Stalin vnímán jako někdo, kdo používá celkem gangsterské metody, takže takové věci jako stranické pokladně, chybí peníze, no tak někde něco vybereme, něco přepadneme, tak se bude trošku střílet na ulici, no bať, lidí je hodně. Takže byl takovým trošku zvláštním, ale přesto stoupal ve vedení komunistické strany. Dostal se do nejužšího vedení, i když ani tam nebyl až tak velký, úplně ten nejžavější kandidát na Leninova nástupce. Když ale v roce 24 Lenin zemřel, Stalin v taktizováním a spojenectvím a následným obětováním svých spojenců dokázal to, že se chopil moci. Jeho moc nebyla úplně pevná, k upevnění moci dospěl až vlastně těsně před druhou světovou válkou, když rozpoutal něco, čemu se říká Velký Tedor, kde zničil prakticky všechny své politické oponenty, všechny své potenciální politické oponenty a dokonce i ty, kteří by potenciálně mohli být potenciálními politickými oponenty. Devalvace byla taková, že v ruské armádě, v rudé armádě zmizeli na Sibiři nebo byli popraveni prakticky všichni vyšší důstojníci. Dokonce důstojník od hodnosti plukovníka výše už byl celkem ohrožený druh. Podobným způsobem byla zlikvidována i zpravodajská služba. Tomu odpovídá naprostá paralyzace Sovětského svazu na začátku druhé světové války. A to se sám Stalin ještě bál, když je tedy Německo napadlo, tak to je jedna z velmi dobře zdokumentovaných událostí, že Stalin, o kterém doufali, že bude nějakým způsobem reagovat a bude šířit plamenné projevy, tak se ztratil na daču a tam zřejmě očekával, že si pro něj přijde popravčí četa. Soudruzi z politběra se rozhodli tedy, že tím, že efektivně zlikvidoval všechny možné jiné vůdce, tak Stalina potřebují a Stalin se stal silným mužem vlastně díky druhé světové válce. Během té druhé světové války získal obrovskou prestiž. Nějakou dobu byl dokonce i kamarádem Spojených států, kde ho americká propaganda líčila jako takového milého, usměvavého strýčka Joe z Ruska. Ten jeho sebevědomí bylo vidět už ve velkém na konferenci o poválečném uspořádání na Jaltě, která je zajímavá i z hlediska, dejme tomu, paleopatologie, protože ti tři hlavní aktéři zemřeli podobným způsobem. Každopádně i zdravotní stav jak Churchillův, tak Rooseveltův se podepsal na uspořádání Jalty, kdy Stalin tam byl relativně nejzdravější muž, takže nejsilnější a zvládl si zřejmě vydobít poměrně silné postavení, kde by proti jiným oponentům si dokázal vyhádat mnohem méně výhodné podmínky a třeba i mnohem menší rozsah budoucího dnes už naštěstí z bývalého východního bloku. Po válce v souvislosti s tím vším neskutečně kulminoval kult jeho osobnosti ve východních zemích. My jsme měli spoustu pomníků Stalina. Asi Pražáci pamatují záběry, tedy ne, že by pamatovali osobně, ale ví, kde v Praze stál legendární pomník Fronta na maso. Podobné obrovské monstrozní monumentální pomníky se stavěly i v řadě dalších zemí. Řada náměstí a ulic byla pojmenována podle Stalina. I tady v Praze jsme měli Stalinovu třídu, dnešní Vinohradskou. Brno mělo své Stalinovy sady, dnešní Koliště. A Ostrava jako třetí největší město nemohlo zůstat pozadu, takže to mělo dokonce Stalinovo náměstí, dnešní Prokešovo náměstí, to je to náměstí, kde sídlí v Ostravě magistrát. Takže spousta věcí se pojmenovalo po Stalinovi ve městech. Gerlach měl taky nějakou dobu název Stalinův štít, takže něco takového dokáže i podstatně rezistentnější osobnost přesvědčit o tom, že je skvělý. Zejména, když se tomu nepřipojí jenom jeho jaksi sateliti, ale i v zemích, dejme tomu, méně satelitních nebo poražených, anebo v zemích,
mimosféru vlivu. Takže ve Vídni existoval nějakou dobu Stalinplatz, Stalinovo náměstí. V Berlíně existovala Stalinallee, Stalinova třída. Ta se tedy po rozpadu kultu osobnosti přejmenovala a dodnes nese jméno, které podle mého názoru není o moc šťastnější. Kdo byl v Berlíně, tak určitě neminul Karl Marx ale, tak to je bývalá Stalinova třída. Každopádně krátce po válce, z dnešního pohledu krátce, 5. března 1953 umírá a v Sovětském svazu začíná velký boj o moc, který kulminuje tím, že v roce 1956 byl odsouzen kult osobnosti. Tedy byl odsouzen jenom před nejužším vedením Sovětského svazu, ale ten rozpad kultu osobnosti Josefa Stalina postupně přeci jenom vydifundoval i ven. Ale to už se Stalina přímo netýkalo, ten už byl mrtvý, tomu to bylo celkem jedno. Takže ten Stalin, to byla jeho, dejme tomu, sociální anamnéza. Diktátor s velkým vlivem, diktátor, který na sklonku svého života mohl mít pocit supermoci, protože pro něj existoval svět, který ho slavil, svět, který ho velebil, svět, pro kterého byl velký hrdina, svět, ve kterém se prezentoval jako někdo, kdo porazil nacistické Německo. Jaká byla jeho osobní anamnéza, tedy ten jeho životní styl a nemoci, které utrpěl? Životní styl byl celkem problematický, jak z doby lékařů, dejme tomu 30. až 50. let, tak i z dnešní doby. Stalin hodně pil, kouřil jako protržený. U nás na vesnici se říká hulit jak prokopnutá kamna. Dokonce i v budovatelských filmech, které mají líčit Stalina jako velkého hrdinu, tak je ten Stalin vesměs natáčen s dýmkou, anebo s cigaretou, a pokud s cigaretou, tak takovou, ze které si s gustem odlomí filtr. Kromě toho, to na jeho postavě nebylo příliš vidět, ale účastnil se takových těch ruských slavností nebo večírků, které byly spojené s poměrně opulentním přejídáním se, takže měl rizikové faktory pro to, čemu se dnes říká civilizační onemocnění. Není proto divu, že mu ve 30. letech byla diagnostikovaná ateroskleróza jako postižení tepen, což je docela zajímavé, protože v té době se tahle diagnoza dala stanovit pouze klinicky, takže ten vyšetřící lékař proto musel mít nějaký důvod jiný než jenom životní styl a věk. V roce 1934 mu byla diagnostikována primární arteriální hypertenze, vysoký krevní tlak, což je důležité a bude důležité pro další vývoj. Kromě toho od roku 2022 se udává, že trpí bolestmi hlavy. To může být spojené s neléčenou hypertenzí, může to být i jiného původu. Každopádně je to něco, co třeba dále poňouká, pokud je to špatně řešitelné k tomu, aby člověk víc pil alkohol nebo bral nějaké léky na bolest. Ten kardiovaskulární systém je docela důležitý, protože s tím začal mít problémy. Už v roce 1937 ho postihlo něco, čemu se říká transitorní ischemická ataka. Transitorní ischemická ataka je dočasný uzávěr některé mozkové tepny, který tedy rychle odezní a ty neurologické příznaky vymizí. Definice je taková, že musí vymizet do 24 hodin, jinak je to trošičku jiný stav, ale je to plně reverzibilní. Jenom je to varovné znamení, které říká, hele, s tím kardiovaskulárním systémem není něco v pořádku, v tvém kardiovaskulárním systému, v tvém srdíčku s tvými cévami se něco děje a je třeba to řešit, protože se může stát, že se ta cévní mozková příhoda bude opakovat a může být malér. No, tady nějakou dobu měl poruchu vyjadřování, s tím, že měl i některé akcentované rysy osobnosti, tak v zásadě to mohlo být i třeba hysterické etiologie, nebo tedy dneska se říká konverzní etiologie, ale to by si nikdo nedovolil vyslovit, takže spíše ta transitorní ischemická ataka. Pokračování na sebe dalo čekat až na konec války, kde na přelomu května a června ho postihla menší cévní mozková příhoda už trošku s definitivním obrazem, s definitivním neurologickým deficitem. Ono se to špatně hledá, protože jak frčel ten kult silného vůdce, Stalin musel být silný a zdravý, tak v řadě věcí ho zastupovali dvojníci, takže ze záběru nejde určit, jestli ten chybějící deficit je skutečně žádný neurologický deficit Stalinův, nebo je to žádný neurologický deficit dvojníka a Stalin ve skutečnosti na tom záběru není. A
Další věc, samozřejmě aktivně přistupoval k tomu, aby takové věci nebyly na záběru vidět. Každopádně na přelomu května a června, tady je ten přelom z toho důvodu, že různé zdroje uvádějí různou dataci, jedny konec května, jedny začátek června, utrpěl na vojenské přehlídce cévní mozkovou příhodu. Ta cévní mozková příhoda byla relativně lehká, to znamená, že tam byl nějaký deficit, ale takový, který ho příliš nelimitoval a dalo se s ním pracovat, nějakým způsobem ho trošku rozcvičil, přizpůsobil se tomu a příliš ho neomezoval. Nicméně už v listopadu 45 přišel první zaznamenaný tedy v materiálech zachovaný infarkt myokardu. Ten zřejmě nebyl vůbec lehký, ale ještě se z ní dokázal nějakým způsobem vzpamatovat, to znamená, když se ta rána v srdci vyhojila, tak sice s horší funkcí srdce, ale zvládl celkem dobře fungovat. Na to byla zdokumentována v roce 47 další cévní mozková příhoda, čili už měl v mozku dvě prostory, kde ten mozek v zásadě nebyl. A v roce 48 prodělal skutečně těžký infarkt myokardu. Infarkt tak těžký, že ho zhruba na rok a půl výrazně paralyzoval. Do toho všeho se pojí ještě jedna věc. Stalin měl už zřejmě od poměrně útlého věku paranoidní rysy osobnosti. Všude viděl spiknutí, všude viděl, že po něm někdo jde. A tohle to se v posledních letech akcentovalo. Jednak jeho vlastní osobností, ale zřejmě v tom hrály roli i vaskulární problémy v mozku. Jeho vaskulární encefalopatie, postižení mozku při ateroskleróze a při hypertenzi. Takže Stalin do toho svého posledního roku života vstupuje po přinejmenším dvou mrtvicích prodělaných, přinejmenším po dvou prodělaných infarktech myokardu s neléčenou primární arteriální hypertenzí a jako paranoidní a ty podmínky, které má, můžou tu paranoju trošičku jiným mechanismem poškození mozku ještě prohloubit. Ano? Dobře, je tu dotaz z pléna, já ho tedy dostávám zprostředkovaně, protože kdybych koukal na ten záznam, tak mi to strašně zpomalí přenos a bylo by to sekané. Je tu dotaz, jestli existovaly v té době léky na primární hypertenzi. Ta odpověď je taková, jako ten klasický mem, well, actually, yet, but no. Je to totiž tak, že existovaly léky, které dokázaly snížit krevní tlak, ale používat je na léčbu primární hypertenze by byl docela malér. Já se k tomu za chvilku vrátím. Jestli stačí takováhle odpověď. Dobře. Tak, teď mám tedy připravenou první věc, to, co mu bylo, totiž ateroskleróza. Ateroskleróza je normální proces, normální degenerativní proces v tepnách. Zřejmě to není, nebo je to otázka do akademické diskuze, jestli to je nemoc samou o sobě, ale jako patologickou se pokládá až taková ateroskleróza, která se objevuje u, pardon, která probíhá rychleji, která je rozvinutější, než je pro věk toho příslušného člověka typické. Jak vlastně vzniká? Když si představíme cévu, která má takovou hezkou vrstevnatou strukturu, není to úplně nějaká zahradní hadice, má to opravdu poměrně složitou strukturu, tak první inzulty, první problémy se začnou odehrávat v té úplně nejvnitřnější vrstvičce, které se říká endotelové buňky. Je to jedna vrstva poměrně plochých buněk. Ty buňky jsou různými procesy, které můžou probíhat v krvi. Ty procesy můžou být třeba velké smykové namáhání při proudění krve. Můžou to urychlovat třeba i volné radikály, takže z toho důvodu mají třeba kuřáci rozvinutější aterosklerózu než nekuřáci. Dochází k poškozování endotelu a ten endotel je náchylnější k tomu, aby jim pronikaly některé látky do vrstvičky vaziva pod těmi buňkami. Té vrstvičce se říká tonika intima a je to to nejdůležitější místo, kde se odehrává většina patologických procesů, které vedou ke vzniku té závažné aterosklerózy. Tak tedy tím lehce poškozeným epitelem nebo
s průchodnělým epitelem, to je možná lepší, začnou pronikat různé látky z krve ven do té intimy, látky, které by tam pronikat úplně neměly. Ty, co jsou nejdůležitější, jsou takzvané lipoproteinové částice LDL. To jsou částečky, které, když si v játrech vyrobíme cholesterol a zpracujeme nějaký tuk a rozesíláme ho na periferii do tukové tkáně a orgánů ke spotřebě, tak do nich se ten tuk zabalí a tyhle ty tukové kapenky s tím svým zabalením proudí krví. A v těchto poškozených endotelových buňkách se můžou dostat ven do intimy. Zpočátku to není problém, protože v té intimě číhají makrofágy, buňky imunitního systému, které jsou schopné sníst kdeco. Jenže, když jich je tam hodně, anebo když se rozjede zánět, tak dojde k jejich poškození. A makrofágy, které se tedy diferencují z monocytů, ty tam také musí přilézt z krve, tak začnou ty změněné lipoproteiny fagocitovat a likvidovat jako cizorodý materiál. Tím se ovšem atrahují další buňky a další faktory imunitního systému a začínají se nám tam rozmnožovat makrofágy a začínají se tam také objevovat krevní destičky. Krevní destičky asi všichni známe jako nějaké částičky, které jsou zodpovědné za srážení krve při zraněních. Ale oni se aktivují třeba i probíhajícím zánětem, tedy tím, co standardně nastartují třeba právě ty makrofágy, když potkají něco, co tam nepatří. Takže v další fázi se tam začínají objevovat větším a větším množství makrofágy a také krevní destičky. To je mimochodem důvod, proč třeba i takový blbý aspirin, kyselina acetylsalicylová, může pozitivně působit na rozvoj aterosklerózy, aspoň teoreticky. Prakticky je to samozřejmě otázka klinických studií, jestli to doopravdy dělá. Ten další rozvoj vede k tomu, že se tady začíná už ten materiál pod poškozenou intimou hromadit. Začínají do ní vrůstat hladké svalové buňky ze stěny cévy, ale hlavně je tam spousta makrofágů, některé z nich mají v sobě pozřené části, ty lipoproteinové částice, neumí je úplně snadno zpracovat, takže se v nich hromadí, ty buňky pak vypadají takové, jako kdyby měly spoustu kapének v cytoplazmě, říká se jim někdy pěnité buňky a ta léze se zvětšuje. Ale stále je to v pohodě, jenom je tam takový žlutavý hrbolek vidět na té cévě, nebo žlutavý proužek na té cévě. Zatím to ještě nemusí být problém. Tohle stádium je takové, že není úplně nebezpečné, není škodlivé, je ještě relativně reverzibilní, vratné. V dalším stádiu už tam dochází k tomu, že se výrazněji organizuje celá ta struktura. Je tam spousta tukových kapének, makrofágy jich požrali spoustu, ale neumí si s tím poradit, takže vysílají spoustu signálů, hele, tady se něco děje, tady probíhá zánět a přitahují se tam další a další buňky imunitního systému a začíná se tam rozjíždět něco, co je standardní reakce na poškození. V tomhle případě neprobíhá úplně optimálně, protože lépe by bylo, kdyby moc neprobíhala, ale probíhá. To, co se zatím dá makroskopicky vidět na té cévě, pokud byste tu cévu otevřeli, tak můžete vidět takový žlutý proužek. Říká se jim tukové proužky nebo lipoidní proužky. A je to něco, co navzdory tomu, že jsem to popisoval jako dramatický vývoj, tak to je v zásadě nic. Tukové proužky se můžou objevit už u dětí a nemusí být známky ničeho. To je s prominutím, když to přirovnám, taková piha na cévě, piha na tepně. V malém množství to vůbec nemusí být problém a můžu se objevit poměrně časně. A problém nastane pouze v případě, že se dál vyvíjejí. To znamená, že do nich vniká víc a víc, hlavně toho tuku, a víc se stimuluje zánět. Pokud se tam stimuluje zánět, může dojít až k tomu, že se hromada tuku utvoří jaksi zevně buněk. To je tvořené z mrtvých makrofágů, které se natolik přežrali, s prominutím přežrali těmi lipoproteiny, že z toho sami spáchali sebevraždu. Probíhá trošku intenzivnější zánět, začne se kolem toho tvořit jakési vazivové pouzdro a už se tvoří něco většího. Větší věc, které už se říká aterom, fibrózní aterom, tohle už může být problém. V tomhle stádiu, pokud se to stane třeba ve věnčitých tepnách kolem srdce, tak už to může být natolik zúžení toho průsvitu cévy, že už to může představovat problém pro tok krve do srdce.
Ale samo o sobě to ještě nemusí být vůbec zdrojem problému, zejména pokud je to v takových cévách, které mají buď dost velkou rezervu, a nebo je může nějaká céva obtékat. Pokud vám to vyroste například v krkavici, jenom na jedné straně, tak se v zásadě nic neděje, protože jednostranná krkavice je spojena s druhou stranou krkavicí a tím pádem, když se jedna z krkavic ucpe, tak většina z nás dokáže mít dost krve z druhé krkavice a také stepen, které jdou podél páteře. Takže nemusí to být nutně problém, ale už to může být problém. Velký malér nastane, pokud ta čepička tady z nějakého důvodu praskne. On to ten zánětlivý proces umí nahlodat. Ta patologie zatím je poměrně obsáhlá, ale může se stát čistě z vnitřních důvodů z procesů, které probíhají uvnitř toho plátu, že se ta čepička nahlodá a praskne. No a pokud se nahlodá a praskne, tohle je histologický preparát. Tenhle kroužek, to je stěna cévy. Tenhle světlý prostor, to je ta lipidová hmota. Má to trošku ne tak hezkou strukturu, jako na tom schematickém obrázku, je to trošku promíšené, ale tahle bílá struktura tady, nebo světle růžová, světle nabarvená struktura, to je to lipidové jádro a tady je ta fibrózní čepička, která odděluje původně zmenšené lumen, zmenšený průsvit. Ta céva měla takhle velikánský průsvit, když byla zdravá a ateroskleróza jí snížila ten průsvit, takže celá ta céva měla takhle velký průsvit najednou. Skoro poloviční. To samo o sobě už určitě dělalo problémy. Tohle je totiž vzorek z věnčité tepny. To se nepozná, to poznám já, protože jsem si to půjčil z učebnice kardiopatologie a tam bylo napsáno, že si to autor sám osobně odebral při pitvě ze srdce člověka, který na tohle zemřel. Takže ta céva už v klidu chorobně změněná měla takhle malý průsvit. A tohleto žlutavé, to je ten vlastní důvod smrti, důvod, proč tenhle člověk zemřel. To pouzdro prasklo a ten obsah přišel do kontaktu s krví a vyrostla na něm velká krevní sraženina, která kriticky snížila průsvit té cévy. V to malé ústí tady ještě se něco mohlo z té krevní sraženiny oddrolit během zpracování, ale i tak tohle malé, tenhle malý průsvit tady rozhodně nestačil k zásobování kyslíkem zásobovaný úsek srdce. Takže došlo k lokálnímu uzávěru přívodu krve do srdce, k infarktu myokardu. Přesně tenhle případ tohle pacienta. Něco podobného se může stát i v jiných cévách. Pokud se to stane třeba v mozku, tak je to ischemická cévní mozková příhoda. Pokud se to stane v relativně malé cévě, tak to nemusí být ani vidět, ale může se tam objevit takový malý infarkt. Patologové to v minulosti popisovali jako status lacunaris v mozku nebo status cribrozu z mozku. Objevuje se to pořád, jsou to ale maličké změny v malých cévách mozku. Podobné věci se můžou dít i v malém množství v srdci, tam to může dělat difuzní, tedy povšechné projízvení srdce a zhoršení mechaniky srdce. Takže může to zlobit na různých úrovních cév, může to být zdroj problémů na různých úrovních a může to být také příčina smrti. Takže tuhle nemoc měl Stalin diagnostikovanou už od 30. let. Co ta jeho primární hypertenze, kterou měl také diagnostikovanou? Dneska je primární arteriální hypertenze nebo esenciální hypertenze definovaná jako krevní tlak, který je vyšší než je krevní tlak 140 na 90, tedy 140 tlak systolický, ta vyšší hodnota tlaku, a 90 diastolický, ta nižší hodnota tlaku. To, ať už primární nebo esenciální, vyjadřuje v zásadě totéž. Tenhle ten vysoký krevní tlak nemá jasně definovanou příčinu. Nemá jednu příčinu. Není to tak, že by to vznikalo nějakou záhadou nebo nějakou nepoznanou příčinou. Je to nejspíš tak, že tohle to vzniká podle pravidla stokrát nic umořilo osla. Je tu celá řada drobných příčin, drobných poruch, drobných problémů, a ty dohromady můžou vést k tomu, že se naše regulace krevního tlaku přesmykne na vyšší hodnotu. Může v tom hrát roli třeba i přestavové procesy v cévách, takže faktorů je celá řada. Je velice dobře identifikovaných několik rizikových faktorů. To může být nadváha, kouření
alkohol sám o sobě taky, ten je docela zábavný, protože alkohol sám o sobě výrazně zlepšuje průběh aterosklerózy. Pokud chcete mít velké cévy jako malé dítě, pijte jak celští důstojníci. Budete mít velké cévy jak malé dítě. Na druhou stranu budete mít jak malé dítě jen ty velké cévy. Na řadě ostatních orgánů to ten alkohol napáchá tolik škod, že tohle rozhodně není cesta za zdravím. To, co se taky ví velice dlouho, je nadměrný přísun soli. Velká zrada primární hypertenze je, že dlouho nevede k žádným potížím. To je dokonce tak zrádné, že i dnes můžou vystupovat někteří docela nezodpovědní lékaři, kteří se pokouší nějak víceméně otevřeně razit tezi, že hypertenze jako nemoc neexistuje a že je to výmysl nějakého medicínského průmyslového nebo farmaceutického průmyslového komplexu, který si vyrábí pacienty a vyrábí si odbytiště pro některé léky, typicky pro léky na vysoký tlak. Tak to je tedy nebezpečné. Bohužel je velice dobře prokázané, že existující a neléčená hypertenze zvyšuje riziko velkého množství nemocí. Zvyšuje riziko infarktu, zvyšuje riziko mozkové mrtvice, prostě protože akcentuje aterosklerózu. Zvyšuje také riziko prasknutí třeba krevních výdutí na mozkových tepnách. A v minulosti to bývalo takové melodramatické spisovateli oblíbené, protože se to občas stalo a bylo to vidět, že někdo, kdo sám o sobě už měl hypertenzi a měl cévní výduť v mozku, o které samozřejmě nevěděl, tak se někde strašně rozčílil, tím mu trošku vyskočil krevní tlak a tím už mu ta jeho výduť v hlavě praskla a nastalo obrovské krvácení do mozku a pro něj to znamenalo vteřinovou smrt. Ten člověk se rozčílil, vyskočil a umřel. Takové věci se skutečně můžou stát a s neléčeným vysokým tlakem se stávaly častěji. Dneska je to v zásadě rarita, ale v minulosti se to mohlo stávat. Ten zásadní problém, a tady na to byla otázka, jestli se vysoký tlak dal vléčit ve 30. 40. letech. No, ta odpověď je dal. Existovala celá řada léků, celá řada preparátů, které uměly snížit krevní tlak, ale klinici je neměli rádi. Neměli je rádi z celkem dobrého důvodu, protože když je někomu dali, tak mu obvykle ten tlak spadl třeba i na normální hodnotu, ale když je někdo dlouhodobě adaptovaný na krevní tlak 180 na 120 a teď mu ho během půl hodinky srazíte na 120 na 80, tak si myslíte, že má teď hezký normální tlak, ale on už je na ten svůj vysoký tlak adaptovaný. A ty adaptační mechanismy mají nějaký doběh. Takže dost často se stávalo, že se rychle aktivovaly mechanismy na zvýšení krevního tlaku a jako jejich tragický důsledek ten léčený člověk mohl zemřít. A to bylo tak jako, že zemřel i hned, že to bylo vidět, že to nebylo ve statistice, že ten člověk umíral v ordinaci v nemocnici. Takže v té době měli lékaři zafixováno, zasahovat do krevního tlaku není žádoucí, ono to ty lidi ohrožuje na životě, a to takže akutně. A v té době to měli zafixované naprosto správně. Navíc tady byla taková trošku z dnešního pohledu zábavná mechanistická představa, že ten trošku vyšší tlak vlastně nevadí. No co, na co máme ten tlak? Aby nám profoukl krev těmi orgány. A když máme trošku vyšší tlak, tak co dělá? No on to profoukává lépe, takže vlastně to vede k tomu, že máme lépe prokrvené orgány a tím pádem není problém se s tím nějak vypořádat. Je to naopak pro nás, není to problém, je to pro nás naopak přínosné. Tohle ukazuje riziko příliš jednoduchého mechanistického myšlení, ale vlastně dávalo to trošku smysl a při úrovni znalostí, které byly dejme tomu 80 lety, to naprosto dávalo smysl. Tahle ta úvaha nebyla špatná. To, že je špatná, to víme my teď, protože se podrobněji studují změny při hypertenzi a mechanismus těch změn při hypertenzi, a tenkrát to nebylo. Ale vědělo se, že když už někomu ten tlak vystoupá opravdu na hodně, na systolický tlak 200 a víc, už tenkrát se tomu říkalo maligní hypertenze, protože se vědělo, že tohle už je malér. Takhle vysoký tlak znamená, že ten člověk je ve velkém riziku, třeba právě, že mu praskne aneurysma v lebce. Ten člověk už si měl zdravotní problémy, poruchy vědomí, poruchy zraku, poruchy trávení, bolest hlavy, takže bylo třeba to řešit.
A nebo vědělo se, že tohle už není v pořádku, že tady už asi to není žádné příjemné profukování nebo lepší profukování orgánů krví. Taky se vědělo, že když někomu diagnostikují vysoký tlak jako v téhle úrovni, jako maligní hypertenzi, tak že ten člověk má před sebou pravděpodobně jen několik málo měsíců života. Tomu, kdyby podali léky na snížení tlaku, které v té době existovaly, tedy jako léky, které fyzicky nebo uměly snížit ten tlak, vědělo se, že jejich účinkem je snížení tlaku, tak tyhle léky by ho zabily i hned. Na druhou stranu už ve, myslím, 30. letech vyšla studie, která popisovala skutečně efektivní léčbu maligní hypertenze. Ta spočívala v dietních opatřeních, ale neskutečně restriktivních. Ti lidé mohli jíst prakticky jenom syrovou zeleninu, a to ještě jenom vybraných typů. Bylo to tak, že z té studie se ukázalo, že jo, maligní hypertenze je řešitelná, ale pacientů, kteří, když budou mít volit život na křestu anebo smrt, tak raději zvolí smrt, bude hodně. To v zásadě nebyla léčba, to byl diagnostický test na neurózu. Každopádně to byla jediná účinná léčba hypertenze, neskutečně restriktivní dieta spojená s některými dalšími režimovými opatřeními, ale de facto nepoužitelná pro lidi. Nepoužitelná pro lidi, kteří mají všechny své standardní lidské vlastnosti, tedy nedokonalosti ve srovnání s učebnicí fyziologie. Takže se zkoušelo, co by se dalo a co bylo v které zemi tradiční. Takže v řadě zemí byl tradiční klistýr, tak se zkoušel klistýr. Zkoušel jsem hledat racionále, proč zrovna klistýr, jaký by to mělo rozumný důvod nebo zdůvodnění, netuším. Snad jen takový povšechný pocit, že pacientovi se po klistýrovi uleví, tak proč by se mu neulevilo i tady. Dost časté, a to bylo zejména v Rusku, bylo přikládání pijavic, že to je takový skvělý lék, pijavice odstávají krev, vysoký tlak znamená, že se nám hromadí krev, tak když přiložíme pijavice, nějakou krev odsosnou, a mechanistická představa byla, že by se asi ta krev, asi ten tlak mohl trošku snížit. Každopádně tohle to už většinou znamenalo rozsudek smrti. Takže to bylo k té otázce, jestli existovala léčba hypertenze. V zásadě neexistovala, i když byly léky, které snižovaly tlak, a i když byl demonstrován postup, který byl efektivní, ten byl zase nepoužitelný pro lidi. Takže neexistovala léčba. K čemu taková hypertenze vede? Já už jsem to tady zmiňoval, tenhle nález totiž také mohl být u Stalina. On pak není popisován, ale za chvilku vysvětlím, proč nemusel být vidět. Při hypertenzi trpí nejen velké cévy, ale trpí i malé cévy. A dochází k přestavbě stěn velmi malých cév. Slušťují se, může docházet i k jejich poruše a omezení toku krve. A v některých orgánech se pak můžou objevovat drobolinká ložiska, kam krev neteče. Můžou vznikat i malé sraženiny a můžou se některé další cévy ucpávat, takže těch příčin je spousta, ale u neléčené plicní hypertenze se vám začnou v mozku, v těchto strukturách, hluboko v mozku, strukturách, kterým se říká bazální ganglia, to jsou takové struktury, které jsou odpovědné za některé kognitivní funkce, také za pohyb. Tyhle některé z těchto struktur jsou postižené třeba při Alzheimerově demenci, jiné při Parkinsonově chorobě, takže jsou to dosti důležité a dosti citlivé struktury. A při hypertenzi jsou postižené i cévy, které zásobují tyto struktury. A když se pak na ten mozek podíváte, nemusí to být řez na pitvě, může to být třeba při zobrazovací metodě, tak se může stát, když je tam už velké postižení cév, že v těchto strukturách se objeví takovéhle, ono to pro laika vypadá asi jako průstřely diabolkou. Je to malinko menší tedy a jsou to vlastně drobolinké lokální mrtvičky, drobolinké lokální infarkty mozku. Že v tom ložisku pokleslo zásobení kyslíkem pod kritickou hmez a došlo tam vlastně k nekróze, k odumrtí části mozku. Bohužel v těchto strukturách to může být docela kritický význam na kognitivní funkce tak, nebo na pohybové funkce, takže tady je to docela podstatné. Tímhle způsobem se rozvíjí něco, čemu pak neurologové nebo psychiatři klinicky říkají vaskulární demence nebo subkortikální demence. Má některé své specifické vlastnosti. Je pravděpodobné, že takovéhle věci ve Stalinově mozku byly.
Čili, že tam došlo k nějakému problému i na téhle úrovni, i když není referován. Co se týče vyhojeného infarktu, tohleto je řez srdcem. Tohleto tlustší, to je levá komora, ta pumpuje krev do velkého krevního oběhu. Tohle tenčí a rozšířenější z důvodu posmrtných změn je pravá komora, ta pumpuje krev do plicního oběhu, kde je přeci jenom menší odpor cév, takže je tam menší tlak. Řada z nás může prodělat infarkt, aniž by to mělo příznaky, nebo prodělat příznak a zotavit se z něj dokonale. To ale neznamená, že by se zahojil úplně, že by zmizel. Když se ten prodělaný infarkt zahojí, zůstane tam to, co je tady vidět takhle bílého. Tady je to také lehce nabílalé, ale je to méně vidět. A je to vlastně vazivová jizvička. Ta svalovina, protože celé srdce je svalový orgán, který se stahuje, tak najednou tam zůstává takováhle malá jizvička, která se nestahuje a která může být i poměrně tuhá. Stalin vlastně prodělal přinejmenším dva infarkty. Dva, o kterých se ví, a dva, které byly klinicky zjevné. Mohl prodělat i další klinicky němé, nebo některé se mohlo podařit utajit. Takže měl určitě v srdci nějaké takovéhle jizvičky, které mu zhoršovaly tu vyprazňovací činnost srdce. To je ale další problém pro kardiovaskulární systém. Další problém, který zhoršuje činnost kardiovaskulárního systému. Zvyšuje náchylnost k některým katastrofickým událostem. Tak, a co se tedy vlastně stalo? To je předchorobí a ty choroby, které Stalin víceméně prodělal. Takže v noci, nebo ten příběh o smrti Stalina začíná 28. února roku 53. Pozdě večer měli jakési sezení, oficiálně sezení v Kremlu, které se přesunulo na daču v Kuncevu, kde už pokračovalo jako standardní piatika nejvyššího vedení Sovětského svazu. Kromě Stalina tam byla řada dalších jmen, která zřejmě znáte z dějepisu, například Beria, Chruščov nebo Molotov. Na tomhle se Stalin choval jako obvykle, tedy jedl jako protržený, kouřil a pil. Na druhou stranu pro některé lidi je Stalin stále modla, takže v některých zdrojích se píše, že Stalin pouze decentně popíjel zředěné gruzínské víno. V tuhle chvíli to už asi nehrálo úplně velkou roli, ale mohlo se stát. Společnost se rozprchla ve 4 ráno 1. března. Poslední zřejmě odcházel Chruščov a zřejmě dal ochrance rozkaz nerušit šéfa. Nerušte ho, prostě odpočívá, popil toho tolik, že nerušte. Takže ho nerušili. Nerušili ho celého 1. března, až teprve o 6:30 večer tam zaznamenali v jeho oddělené ložnici jakýsi pohyb a ráno, jako kdyby něco spadlo a zase ticho. Ale ochranka se bála, protože věděli, že Stalin důsledně dbá na to, aby měl své soukromí, aby do jeho ložnice nikdo nechodil. Takže když se sám neozval, tak se tam báli jít. Nakonec v 11 v noci, jim už to bylo divné, že tam Stalin jako je a pořád nic nechce, tak se teda dohodli, kdo z ochranky bude případně obětován a odeslán na Sibiř a poslali ho, aby se nejprve odešel podívat ke Stalinovi do ložnice. Příslušný strážce našel Stalina, jak leží na zemi, je pomočený, sýpavě dýchá, naprosto nereaguje na oslovení. Takže okamžitě volali politbyro. Někteří členové politbyra přijeli v 4 ráno v čele s Beriou a Malenkovem, prohlédli si Stalina, nechali ho uložit na pohovku a konstatovali, gaspadár je opilý, co tady plašíte, pro boha, nikdy jste neviděli opilého gaspadára. Takže zase odjeli a ochranka dostala víceméně za uši, že zbytečně víří vody. Nicméně v 7 ráno dorazilo politbyro tentokrát už víceméně kompletní. V sestavě byl i Chruščov. Je zajímavé, že už se řešilo, že Stalin asi není v pořádku, ale lékaři přijeli až později, až vlastně je 2 hodiny po politbyru. A tím, že v 9 hodin ráno 2. března už konečně přijeli lékaři, tak už jsou první zprávy o tom, v jakém stavu byl Stalin. Takže první vyšetření je, že má vysoký krevní tlak 190 na 110,
normální je do 140/90, takže zjevně vysoký krevní tlak, občas ne extrasystoly, to znamená, že srdíčko si jede ve své pravidelné akci a občas se tak jako stáhne trošičku mimo pořadí. Tohle, pokud se objeví zcela výjimečně, tak to není problém. Pokud se to objeví často, tak to říká, že s tím srdíčkem se asi něco děje. Může to být i následek práce proti velkému tlaku a propagace nějaké patologie. Nicméně, co je zajímavé, obleněná reakce zorniček. To asi znáte, je to takové ikonické vyšetření, které se objevuje v řadě filmů a seriálů, že ten lékař posvítí někomu do oka a hned řekne, je živý, není živý. To není úplně spolehlivé, ale když se posvítí do oka a ty zorničky se stáhnou pomalinku, ne tak rychle, jak by měly, tak to říká, že je něco hodně špatného v mozku. A v tomhle případě tedy byla obleněná, tedy zpomalená reakce zorniček, takže tohle je příznak, že je něco hodně špatného v mozku. Nicméně nezůstalo u zorniček, z celkového vyšetření popsali pravostranou parézu, to znamená, Stalin má naprosto bezvládnou pravou ruku, pravou nohu a to je typický příznak toho, že je něco velmi špatného v levé mozkové polokouli. Takže stanovili diagnózu hypertenze, vysoký krevní tlak, aterosklerózu s postižením srdce a ledvin. Ty ledviny, přiznávám se, nevím, jak k tomu dospěli, ale zmiňují se. A správně stanovili krvácení v povodí levé arterie cerebri media. Krvácení, čili prasklou mozkovou cévu v oblasti té prostřední, té největší mozkové tepny, což je vždycky katastrofická událost, to je velký malér, krvácivá cévní mozková příhoda velkého rozsahu. Taky to tenkrát poznali, že stav je hodně špatný, že to vůbec není dobře a že Stalin je na tom špatně. Terapii mu nastavili klid na lůžku, to celkem nepřekvapuje, když nic jiného než být na lůžku nemohl dělat. Přikládání pijavic a klistýr, jak bylo tradiční v téhle souvislosti, pijavic dostal neuriekom, takže už pak občas nebylo kam je přikládat během pozdějšího vývoje. Zakázali mu jíst a tekutiny lžící, to je spíš takové formální, protože při rozsáhlejších matvicích může být problém s polikáním, takže kdyby mu dávali nějaké jídlo, tak by ho tím mohli udusit. Takže to bylo ráno 2. března. Stav pokračoval, takže se postupně zhoršoval, rostl krevní tlak, hůře dýchal, takže 4. března už Stalin musel dostat kyslík. Jedna z věcí, která se opakovaně traduje v různých takových těch memoárech a různých filmových dokumentech je, že 3. března snad otevřel oči a reagoval na oslovení. Reakce typu spontánní otevření očí a nějaké reakce, kterou si okolí chce vyložit jako cílenou reakci, nejsou úplně vzácné, ale v tomhle případě to nejspíš nebylo nic účelného a bylo to jenom prostě náhodná reakce, protože zpětně pitva ukázala, že v tu chvíli už měl Stalin mozek s prominutím na hadry, že už tam byly tak velké změny, že něco takového nemohl provést. 4. března bylo natočeno EKG. První popisující lékař popisuje poruchy rytmu, což je na tom EKG vidět, takže by to měli vidět i studenti medicíny. A popisuje tam fokální infarkty, což je takové zvláštní, což pokud vím, dneska se ani na tom EKG nějak moc nedá popsat nebo nepopisuje, ale popisuje to tam. Tohle později další lékař odmítl, jakože ten lékař, který popsal fokální infarkty, měl málo zkušeností s EKG, takže se zmýlil. A dostává nové výdobytky medicíny 50. let, to znamená kafr. Kafr, pokud neznáte, tak to je součást opodeldoku, který si náš váleční hrdina Švejk mazal na bolavá kolena, tak on má i některé jiné účinky, dokonce i po systémovém podání, takže Stalin dostával kafr nitrožilně, ale také adrenalin, což je celkem v pořádku, strofantin, možná ho znáte jako oabain, což je srdeční glykozid, něco, co posiluje srdeční vztah, podporuje práci srdce. Z téhle skupiny látek srdečních glykozidů dnes se používá už jenom digoxin, ale v zásadě taky něco, co by dnešní intenzivista zřejmě zvažoval, jestli podat. Dostal taky kofein a glukózu a samozřejmě tradiční terapie ve velkém, tedy pijavice a klistýr se snídanem hořečnatým.
Tahle terapie neměla valného efektu, takže 5. března ráno začíná zvracet, ve zvratkách se objeví příměs krve, dochází k postupnému změlčování dýchání, čili dýchá hůře a hůře, začíná padat tlak, což je problém, a pozdě v noci se znovu popisuje melodramatické otevření očí a nějaké gesto, které zase někteří spisovatelé nebo historici vykládají jako výhružné gesto směrem k někomu, k Berijovi, k Chruščovovi, ke svým ochráncům, ke své dceři. Ví Bůh, ke komu se zrovna hodí, ale popisuje se to zase v literatuře. Nejspíš to byla jenom nějaká křeč nebo naprosto neúčelný pohyb a konečně definitivně přestává být jeho srdce a umírá. A ve 21.50 je jako 74letý prohlášen za mrtvého. Tak. Když se tohle stane, tak se rozjede velký kolotoč. Tady se rozjel kolotoč ještě o to větší, jak Rusko, vůbec sovětský stát, byl neskutečně paranoidní a každý se bál každého a probíhal tam jistý boj o moc. Takže ze začátku se Stalinovi zdravotní potíže tajily, aby se nakonec stala z jeho umírání a smrti veřejná záležitost. Vlastně díky tomuhle v zásadě absurdnímu publikování nejen toho, že Stalin nám umřel, ale i jak se léčil, že dostal klisty, že dostal pijavice, že pak teda fakt umřel, že byl pitván, co se na té pitvě našlo. Tohle všechno vyšlo v pravdě. A tohle všechno pokládali Sověti za tak důležité, že to dokonce vyšlo i jako anglický překlad synopse ruského tisku pro zahraničí TASu. Takže tohle pokládali za veledůležitou zprávu. Pitevní nález Stalina. Je to dnes jediný zdroj, protože ten původní pitevní protokol se ztratil. Není to úplně překvapivé, protože v Rusku v těchto věcech byl trošku bordel a s každým převratem, s každou změnou gaspodára tam docházelo k jakési likvidaci dokumentů, aby bylo co nejméně vazeb na nepohodlné, takže ten pitevní protokol mohl vzít za své z naprosto prozaických důvodů. Přesto pro některé, ať už historiky nebo konspirační teoretiky, záleží, jak se na to koukat, ta ztráta pitevního protokolu je docela důležitý argument nebo silný argument, protože někdo Stalina třeba otrávil. Ten pitevní protokol, který byl publikován pravdě, je docela v souladu s tím, co už se vědělo předem o Stalinových chorobách. Předně popisuje hypertrofii levé srdeční komory, zbytnění levého srdečního svalu. To je normální, když má někdo vysoký krevní tlak, srdce pracuje proti větší zátěži. Sval, který pracuje proti větší zátěži, zbytní, to je jeho normální fyziologická reakce. U toho srdce je problém, že když zbytní moc, tak sice pracuje větší silou, ale zároveň se tím změní geometrie srdeční dutin a výrazně se tím může zhoršit funkce srdce jako pumpy. Takže tím se akcentují další patologické projevy vedoucí k srdečnímu selhávání a případně k rozvoji některých dalších patologií. Popsali výrazné aterosklerotické změny cév, zejména v mozku. A to, co je zajímavé a čeho se také někteří lidé, kteří z nějakého důvodu tvrdí, že Stalin byl otráven, chytají, popsali prokrvácení žaludku, myokardu a střevní sliznice. Tady je škoda, že se opravdu nedochoval, nebo že není k dispozici ten pitevní protokol, protože ono to může mít docela prozaické vysvětlení. A ne, jak jedna z posledních hypotéz říká, otravu varfarinem, ale já se k tomu dostanu později, já to zkusím vysvětlit. No a to, co je hlavní, ta příčina smrti, to je masivní krvácení popisované v subkortikálních oblastech levé střední hemisféry. Fakticky to znamená, že když se prokrojí mozek, tak velká část levé hemisféry je de facto velká krevní sraženina. Už v tom pitevním protokolu konstatovali dvě důležité věci. V mozku našli změny v důsledku rozsáhlého krvácení. Změny tak velké, že nejsou slučitelné se životem, a že ty změny jsou terapeuticky neovlivnitelné. Tohle všechno, co tam je, až na to prokrvácení, je celkem v souladu s tím, jakým způsobem Stalin žil. Způsob, jakým žil, teď kouřil opravdu hodně, popíjel taky, v nějakou asi skvělou životosprávu neměl, tak v tomhle tom, že se dožil 74 let, to je docela požehnaný věk, takže
Tady první věc, ten pitevní protokol a věk a známé choroby, to spolu jde dohromady. Jak? Ano? Tak dobře, dvě otázky. Dobře, první otázka je, proč se mu po pijavicích na začátku léčby tlak zvyšoval? Ono to nesouviselo s pijavicemi. Pijavice můžou některé věci ovlivnit. Oni totiž do těla vstřikují hirudin, látku, kterou si rozpouští krev, aby jim vlastně tekla do těch jejich úst. Biologové prominou, pokud ten jejich orgán má jiný název. Ale takže ty pijavice můžou být účelné, třeba u ischemické cévní mozkové příhody nebo u infarktu. Paradoxně můžou být účelné. Ten hirudin, to je něco jako když se píchá dneska celkem pravidelně v nemocnicích fraxiparin jako prevence žilní trombózy, nebo dokonce i v terapeutických protokolech třeba právě cévní mozkové příhody anebo infarktu je podávání heparinu nebo bylo, když jsem se už před nějakou řádku let učil na internu, na státnice. Ale v tomhle případě, protože tam šlo o krvácení, tak ty pijavice nebo to ovlivnění krevní srážlivosti nepříliš velké nebylo významné, ale ty pijavice přímo, nebo ten jejich hirudin nezasahuje do regulace krevního tlaku. K tomu nárůstu krevnímu tlaku došlo z jiného důvodu. K tomu došlo čistě pro zhoršování stavu těla, pro zhoršování stavu srdce a pokud to některé z těch léků udělali, tak spíš proto, že už předtím nemožná zdokumentovaně dostal buď ten strofantin, anebo i kafr působí trošičku jako alfa-mimetikum, jako látka, která stimuluje sympatikus a jako látka, která může zvýšit krevní tlak. To samé, adrenalin může zvýšit krevní tlak. Takže on dostal některé léky, které mu mohly lehce zvýšit ten krevní tlak, pardon, zvýšit krevní tlak, a ty pijavice to neovlivnily. Ty dvě věci spolu nesouvisí. Ano, a druhá. To je otázka na šílené dějiny medicíny. Tahle ta léčba, i když z našeho pohledu vypadá divoce, typu přikládání pijavic a kafr injekčně, tak to byla ještě v 60. letech v zásadě standardní věc. Takže aspoň tím, co je zaznamenané, se mu určitě snažili pomoci. Je druhá otázka, jestli to dělali správně a jestli je zaznamenané všechno, co dělali. Ale takhle, jak je to popisované, z našeho pohledu to vypadá šíleně, ale z pohledu lékařů v 50. letech působících v Rusku, to byla celkem účelná terapie. A teď to prosím není nic proti medicíně v 50. letech v Rusku. Teď je to proto, že v 50. letech řada národů měla své nějaké zavedené celkem specifické postupy, které byly národně specifické. Některé z nich přetrvávají ještě celkem do dnešní doby. Vlastně jsou to takové drobné neškodnosti typu urologický čaj, ale hold v tom, co se, nebo patří to do standardní baterie medicíny 50. let, takže to, co je zaznamenané, to nebyl pokus Stalina zabít, to byl pokus Stalina zachránit, i když nám to dneska připadá bizarní. Tak, pokud nepřibyla žádná další otázka, tak já skočím na tu hypertrofii levé komory, ten první pitevní nález. To je přesně to, co jsem říkal, jestli si vybavíte ten obrázek srdce s jizvou. Tady. Tohle je celkem normální tloušťka stěny levé komory. A takhle vypadá hypertrofie. Je výrazně zbytnělá. Jenže to srdce částečně, zase těch patologií je několik, nechci zabíjet detailu, nemá to úplně cenu. Může zbytňovat tak, že se zvětší celé, nebo že roste tloušťka, nebo že se to kombinuje. Ale vždycky je narušena geometrie tady té dutiny. Toho místa, do kterého vtéká krev při diastole a ze které je při systole při srdečním stahu vypuzena ven. A tím, že se naruší ta geometrie, tím, že se naruší ta vypuzovací funkce, tak ačkoliv to srdce je jakoby bytelnější, sval je silnější, tak ve skutečnosti pracuje méně efektivně.
a vede to k rozvoji dalších reakcí, které třeba říkají, a srdce stahují víc a zvýšíme tlak a tedy. A to všechno zase může akcentovat poruchy. Takže takové srdce zlobí. S tím určitě ten Stalin měl velké problémy, že měl zbytnělou levou srdeční komoru. To, co tam je popisované, je čerstvé prokrvácení. Je v pitevním protokolu popisované, že byl prokrvácený v srdci, v žaludku a ve střevech. V tom srdci to prokrvácení vypadá nějak takhle. To je v zásadě vyzrálý infarkt. On mohl při svém kritickém stavu utrpět infarkt. On to tam jeden z těch kardiologů popisoval. V té době bylo EKG celkem novinka a celkem specifická věc. Nebylo s tím tolik zkušeností, takže v hodně patologickém terénu ten infarkt mohl i zaniknout, nebo to mohly být malé věci. Takže ten Stalin mohl mít prokrvácené srdce takovým způsobem, že by tam byl velký infarkt. Na druhou stranu jako infarkt to nebylo popisované, takže mohlo být spíš o takovéhle drobolinké věci, což je to červenější, je to taky fokální prokrvácení srdce. A takové věci nemusí být nutně důsledek infarktu, ale to může být důsledek toho, že v obecně jakémkoliv těžkém stavu, jakémkoliv kritickém stavu, kde se nám začne rozpadat vnitřní prostředí, se aktivuje zánět systémově a mimo jiné se nám tím i zvýší pohotovost ke krevnímu srážení. A v dalším kroku nám dojdou koagulační faktory. Takže u toho Stalina nakonec mohlo dojít i k tomu, že tam docházelo k špatném krevi, nebo že mu došlo ke špatné krevní srážlivosti a ty drobné nebo ty prokrváceniny v srdci nemusely být důsledek poměrně čerstvého infarktu, několikadenního, ale důsledek změn v krvi při tom, že byl v kritickém stavu a že se mu začínalo rozpadat vnitřní prostředí. Další věc, která je tam popisovaná, je prokrvácení v žaludku a ve střevech. I to může mít své vysvětlení, které je celkem přirozené a chorobné. Všichni víme, že v žaludku máme agresivní prostředí, něco, co s čím nechceme kamarádit, co by nás dokázalo docela dobře poškodit. A my se proti tomu bráníme. My se tomu proti bráníme tak, že máme celou řadu faktorů, které naše střevní sliznice produkuje, z nich jeden je velký hlenový pokryv, ale jsou tam i další. A tím pádem si od toho obsahu žaludku udržujeme celkem velký odstup. Za určitých okolností ale může ta rovnováha mezi poškozujícími faktory a obrannými faktory přerůst ve prospěch poškozujících faktorů. Tohle je schematický obrazek vývoje žaludečního vředu, ale v tomhle případě je to dost podobné, erozivní gastritida u pacientů v těžkém stavu. Může dojít k převážení faktorů, které nějakým způsobem tu ochranu bariéru narušují. Ty, co tady jsou, se týkají obecně věcí, mohl mít proto Stalin taky náběh, protože pil a kouřil, což vám taky může snížit trošičku ochranné faktory v žaludku, ale může dojít ke snížení obranných faktorů. A to snížení obranných faktorů je celkem prokazatelně asociováno s celou řadou celkových stavů vážných onemocnění. Včetně třeba cévní mozkové příhody. Kriticky nemocní pacienti jsou dost často ohroženi tím, že se jim tahle rovnováha posune ve prospěch těch agresivních faktorů a nějakým způsobem se nahlodá sliznice žaludku, případně i tenkého střeva, tedy toho jeho počátečního úseku dvanáctníku. Dneska se to řeší standardně, že pacient, který je v takovémhle stavu, tak by měl dostávat lék, který snižuje produkci kyseliny chlorovodíkové do žaludku. Ale to je taky celkem nová záležitost. Ví se, že když se na to nemyslí, tak velká část pacientů s mrtvicí, zejména s tou rozsáhlejší, si v souvislosti s mrtvicí vyvine i nějakou takovou žaludeční erozi. Ono se to může, jak se ten pacient stabilizuje, vyhojit, ale může to být jenom nepříjemnost. Ale pokud ten člověk zemře a pitvá se, tak to může imponovat jako prokrváceniny v žaludku a prokrváceniny, drobné prokrváceniny v duodenu, ve dvanáctníku, v počátečním úseku tenkého střeva. No a konečně to hlavní, to, na co Stalin zemřel. Krvácení do subkortikálních, do podkorových oblastí levé hemisféry. Tohle je mozek,
A tohle to černé, hnusné tady uvnitř, to je prokrvácenina. To je sražená krev, která se z prasklé větve nebo přímo z kmene střední mozkové tepny vylila někam do volného prostoru a ta krev doslova drtila mozkovou tkáň, zaplnila mozkové komory, s komunikujícím systémem dokázala přetéct i do mozkových komor vedle a velice rychle se stala příčinou smrti. Krvácivá cévní mozková příhoda je nebezpečnější než prostá ischemická, kdy se ta ceva uzavře, protože ta velitá krev v mozkových komorách sama o sobě stimuluje zánět a rozlévá se po komorách. Takže se tam rozjíždí celá řada dalších signalizačních kaskád, která negativně ovlivňuje funkci i zbylé mozkové tkáně, včetně třeba právě hypotalamu, který reguluje autonomní nervový systém a zasahuje do regulace krevního tlaku, regulace dýchání a dalších věcí. Takže tohleto je zřejmě ta rána, která zahubila Stalina. Velké množství krve v levé mozkové hemisféře. Tak, teď k tomu, jak to vlastně bylo nebo nebylo, případně co se k tomu říká. A tady ještě jednou zdůrazním, já nejsem historik, takže případné takové ty historické argumenty, pokud je budu nějakým způsobem ironizovat, je to spíš neznalost z mé strany, takže zejména v tom mě prosím berte s velkou rezervou. Taková celkem moderní hypotéza je, že mu někdo podal varfarin. Že mu buď ještě na dače, nebo dokonce ještě v Kremlu posledního února nebo 1. března nad ránem, když pokračovala piatika, někdo, nejspíš Beria, dal varfarin. Tahle myšlenka zní dobře, protože varfarin je na to ideální. Varfarin je bez chuti. A varfarin způsobuje krvácení. Takže tenhle mechanismus smrti, krvácivá mozková příhoda a pak taky nějaké prokrvácení v těle. Na hodně hrubý pohled by to mohlo být v souladu s otravou varfarinem. Dokonce, a to je nejdůležitější, ale tohle je historická věc a proto se do toho nechci moc pouštět, byla spousta důvodů pro odstranění Stalina. Stalin sám se zřejmě chystal na to, aby rozjel třetí světovou válku. Stalin sám rozjížděl další kolo čistek, ať už čistě armádních, aby se zbavil potenciálně nebezpečných lidí, jejichž popularitu způsobila druhá světová válka, úspěšných vojevůdců, úspěšných politiků. Stalin rozjížděl druhé kolo antisemitismu. Ono vůbec tohle je takový docela zábavný motiv v dějinách Sovětského svazu, protože v carském Rusku byla spousta mužiků, Rusů negramotných, tak spoustu intelektuálních profesí zastávali lidé, kteří byli z etnika, které mělo vzdělání jako hodnotu. Tedy spoustu vlivných nebo spoustu takových funkcí zastávali Židé. Tím pádem celkem přirozeně se spousta Židů dostalo i do vedení komunistické strany a jedna z velkých antisemitistických teorií byla, že komunismus je dírem světového židovstva, ať už je to, co je to. Na druhou stranu Sovětský svaz sám, tedy zejména zosobněný Stalinem, byl poměrně antisemitistický. To navazovalo na ruskou tradici. Čemu se divit v zemi, kde mohly vzniknout protokoly sionských mudrců, tak ten antisemitismus musel být nutně zakořeněný. A Stalin sám byl antisemita. Je trošku otevřenou otázkou, respektive pro mě a mé chabé znalosti. Historici v tom třeba mají zajedno, nebo mají jasno. Jestli to bylo spíš pragmatické tím, že se chtěl pomstit Izraeli za to, že se nestal součástí východního bloku, nebo jestli to bylo opravdu jeho nastavení. Každopádně rozjížděly se antisemitistické čistky. Vyloženě čistky motivované antisemitismem, tím, že je v něm spousta Židů. Takže to byl taky důvod pro spoustu lidí, aby se Stalina co nejrychleji zbavili. I ta třetí světová válka, spousta, vypadalo to, že Stalin se chce stát světovládcem, že má chutě na třetí světovou válku, ve které by ovládl svět. A spousta orientovaných generálů a spousta orientovaných politiků si uvědomovala, že to by byla katastrofa, že Sovětský svaz je tak zničený, že pokud zvládl nějakým způsobem s pomocí zemí, proti kterým by chtěl teď válčit, ustát druhou světovou válku, tak třetí světovou válku by buď prohrál, anebo by způsobil zničení světa, takže to nechtěli. Takže určitě byly důvody pro, ale to je spíše historický argument, ale v případě vraždy varfarinem je celá řada důvodů proti. Ten první
který je zase historický a zase něco, čemu moc nerozumím a v čem můžu naprosto střílet pudla, je ten, že Beria sám byl první obětí z čistkách nebo úklidu, dejme tomu, po Stalinově smrti. Podlehl v mocenském boji Chruščovovi nakonec. Takže a zdá se, že to očekával, že předpokládal, že Beria sám, Gruzínec, sám předpokládal, že je natolik navázaný na Stalina, že pokud padne Stalin, nepřežije ho dlouho. Takže to je takový argument zase z mé strany velice slabý, protože to je naprosto mimo mý odbornost, že Beria by asi neměl moc chutí Stalina zlikvidovat. Ale jsou tady celkem vážnější důvody, celkem jaksi nepolitického nebo nehistorického rázu, totiž ten Varfarin sám. Varfarin jako takový, respektive dikumaroly, to byly poměrně nově objevené látky. Varfarin jako takový byl objeven koncem 40. let. Varfarin by se dal předpokládat, že by se mohl objevit v Sovětském svazu jako pod rukou dostaný lék, ale to byl lék v tu chvíli testovaný. Schválen jako lék, lék, který lehce sníží krevní srážlivost, byl až v roce 54, tedy ve Státech. V té době se používal jako rodenticid s pomalým účinkem, jako jed na potkany. A to je důležité, protože potkani jsou neskutečně chytří. A potkani mají velice zajímavý způsob, jak se vypořádat s tím, když se objeví v hnízdě nebo poblíž hnízda něco nového, co by mohlo být k snědku. Nechají mladé potkany, ať to sežerou a čekají, jestli se neotráví. Což je velký problém všech pokusů trávit potkany. Když jim dáte jed, tak to sežere pár mladých, otráví se a ostatní potkani se naučí, že tohle se nejí. A jed přestane být účinný, potkani ho začnou ignorovat. Takže musí dostávat jed, který bude působit pomaličku, kde ta otrava se objeví až s odstupem. A na to je varfarin ideální. Protože varfarin sám o sobě neničí, nebo nesnižuje srážlivost krve, ale v našich játrech tlumí syntézu nebo zasahuje do syntézy proteinů, které sráží tu krev. Takže musíte brát ten varfarin tak dlouho, aby se nám vyřadilo z oběhu dost zdravých proteinů krevní srážlivosti a začaly se tam objevovat ty poškozené, ty patologické. A trvá to tak dlouho, že když se nějaký dikumarol nebo kumarinový jed dá potkanům, tak opravdu ti mladí potkani to jedí a nic se jim nestane a až když to začnou jít všichni, tak teprve začnou umírat ti mladí a potkani si toho nevšimnou. Proto je to oblíbený rodenticid. Problém je, že podobně to funguje i u lidí. Ať už chcete terapeuticky, akutní podání varfarinu naprosto nemá smysl, protože ten efekt vám doběhne až za několik dní. A to tak, že se to musí dávat postupně, že jednorázové podání nemá žádný velký efekt. To vám zařízne těch pár proteinů koagulační kaskady, které jsou ve výrobě jenom po těch několik hodin, co máte v krvi dostatečnou hladinu příslušného kumarinového derivátu. Ale abyste si efektivně zařízli krvetvorbu a abyste vykrváceli, to musíte ten varfarin dostávat opakovaně. A tady to dělá z varfarinu vlastně strašně špatný jed pro vraždy kohokoliv jiného než manžela nebo manželky. Tím můžete usmrtit někoho, s kým jste v pravidelném kontaktu a můžete se pravidelně dostávat k jeho jídlu a pití. Ale nemůžete tím oslovit někoho nebo otrávit někoho, ke komu se takhle dostanete jenom výjimečně. To si s tím nepomůžete. Další věc jako relativně nová molekula by se musel do Sovětského svazu dostávat poměrně obtížně, takže tady už by to bylo takové menší spiknutí, ve kterém by muselo jet víc lidí. Takže spíše z těch technických důvodů, že varfarin, respektive kumarinové deriváty, byly v té době relativní novinka a hlavně tyhle jedy se musí dávat dlouhodobě, tak si myslím, že vražda varfarinem je tady technicky natolik komplikovaná, že to určitě nenabízí alternativní vysvětlení. Navíc, kromě toho Berii, jediný argument pro vraždu varfarinem jsou právě ty prokrváceniny, popisované prokrváceniny v srdci, v žaludku a ve střevě. A o těch jsem před chvilkou chtěl trošku sugestivně ukázat, že to v zásadě můžou být věci, které se tam mohly objevit v souvislosti s chorobným stavem. Druhá věc, a to tady trošku padl dotaz se zanedbáním péče, jestli se Stalina snažili zabít kafrem.
No, taky se uvažuje o tom, že by tam byla úmyslně substandardní lékařská péče z nějakého důvodu. Je spousta důvodů domnívat se, že by chtěli. Spousta lékařů mohla mít motivaci. V lednu roku 1953 přišel ta se zprávou, že bylo odhalení spiknutí lékařů. 15 lékařů putovalo do vězení. 9 z nich byli jasně židé, kteří se hlásili k judaismu, takže tam taky precipitoval ten Stalinův antisemitismus, ale pak se rozjela obrovská kampaň o tom, jak ti nepoužívali se tedy termíny jako ztroskotanci a zaprodanci, ale mnohem agresivnější. A vlastně to byly špičky moskevské medicíny. Putovali do vězení, do výslechových vazeb NKVD a někteří z nich se už nevrátili, někteří z nich se vrátili s notně podlomeným zdravím. Tedy po odhalení stalinského kultu byli tak nějak diskrétně rehabilitováni, ale některým už to nebylo nic platné. Takže o tom se vědělo. Lékaři určitě měli motivaci postupovat substandardně. Jak si sami od sebe, ze svého rozhodnutí. Mohli k tomu dostat příkaz, mohli jim dát někdo z politběra ten příkaz. Mohl třeba ten Beria nebo ten v tu chvíli zákulisní zenitky tající Chruščov mohl něco zařídit. Třeba mohl zařídit jenom to, že politběro přijelo v 7 ráno a lékaři až v 9, což je docela velký rozdíl. Oficiálně to Chruščov ve svých pamětech vysvětluje tak, že měli kratší cestu a že v Moskvě bylo tak namrzlo, že lékaři jeli až přehnaně opatrně a než se na daču dostali, tak to nějakou dobu trvalo. A samozřejmě mohli být povoláni úmyslně pozdě, že tam v politbyro záměrně zdržovalo informace o zdravotním stavu, aby se ten nemocný Stalin trošičku rozležel a byla větší šance, že to nepřežije. Proti zase to jsou občas takové historické věci ve smyslu příliš velké riziko, ten strach ze Stalina tam byl obrovský, vedl k tomu, že měl strach vlastně každý z každého, že by takové spiknutí ze spoda mohlo dost snadno narazit na to, že by vlastně nevzniklo, že by se ten člověk bál. Ale tohle je taková moje hodně amatérská spekulace, třeba by mě za to někdo, kdo se zabývá dějinami Sovětského svazu, vytahal za uši. Nicméně jsou tu i trošku fakt argumenty z oblasti, které rozumím a které říkají, že i kdyby se o to někdo pokusil, tak by to bylo celkem zbytečné. Protože ta substandardní terapie by znamenala, nebo ta terapie, která by mohla Stalina zachránit, by znamenala včasnou léčbu hypertenze. A na to v tu dobu neexistovala terapie. Respektive neexistovala taková terapie, kterou by většina lidí dokázala zvládnout a už vůbec ne tedy Stalin. Takže tady nebylo možné poskytnout substandardní terapii. Bylo možné poskytnout terapii, která se z našeho pohledu zdá bizarní, to znamená ten kafr, to znamená ten strofantin, to znamená ty pijavice, ale to byla v té době standardní terapie. To se prostě předpokládalo, že zlepší naději na zlepšení stavu. A co se týče té vlastní smrti, té vlastní poslední mrtvičky, tak krvácení do mozku je život stav, ohrožující stav i dnes. A notabene v takovém rozsahu, v jakém to měl Stalin, to riziko smrti je obrovské, i když se to stane dnes a ten člověk má rychle dostupnou urgentní péči. Takže zřejmě, i kdyby se tady pokusili nějakým způsobem cestou ne úplně nejlepší lékařské péče nebo třeba oddálené lékařské péče Stalina zahubit, tak by se pokoušeli o vraždu mrtvoly, takže tady by to bylo trošičku zbytečné. Samozřejmě tu zbytečnost by poznali až zpětně z pitvy, ale v tuhle chvíli tohle určitě nemohlo být příčinou smrti prostě proto, že by vraždili mrtvolu, že ten Stalin stejně umíral a dožíval. Respektive taková filozofická otázka, když máte mozek takhle zničený, jestli ještě žijete nebo ne, když sice vaše srdce bije, vaše plíce dýchají, ale váš mozek už dávno zvládá řídit jenom to dýchání a veškeré struktury, ve kterých existovalo vaše vědomí, vaší vlastní osobnosti už dávno neexistují, tak jestli ještě žijete nebo už ne. Formálně samozřejmě žijete, tam jde o to dýchání a srdeční akci. Takže Stalin tedy pravděpodobně, velmi pravděpodobně zemřel z chorobných příčin.
V bezvědomí byl prakticky i hned, jakmile zakrvácel. To zakrvácení byl pravděpodobně ten pohyb 1. března v 6:30 večer, který slyšeli strážci, ten pád, tedy prudké zakrvácení do mozku stojícího Stalina a následný pád Stalina na zem. Takže od té doby byl prakticky v bezvědomí a už se nikdy neprobral k vědomí, neměl moc šancí s takovým množstvím krve v mozku, je to málo pravděpodobné. Ten stav byl terapeuticky neovlivnitelný. Ten stav mohl maximálně nějakou příliš razantní akcí lékařů být uspíšen, ale rozhodně nemohl být zachráněn. Tady mi přijde zajímavé, že to bylo celé, vlastně celá Stalinova smrt, to střídání, utajování a otevřenosti s publikací pitevní zprávy v tisku a nebo výtahu z pitevní zprávy v tisku, tak ta fraška pokračovala podle, teda ta podle mého názoru fraška pokračovala i po smrti, protože 7. března byl tedy Stalin nabalzamován a vystaven v Kremlu. O 2 dny později byl slavnostně pohřben do Leninova mauzolea. Kult osobnosti v tu chvíli ještě přežíval v takové intenzitě, že k mrtvému Stalinovi chodili tisíce a tisíce truchlících Rusů. V roce 56 tedy došlo k takzvanému odhalení kultu osobnosti, kde se de facto Chruščov před nejvyšším vedením strany vypořádal se stalinskou érou a chtěl se od ní separovat a oddělit, ale protože řada struktur byla rozjetá a navázána na Stalina, tak samozřejmě tohle bylo něco, co se řešilo na vnitřní úrovni, mimo nejvyšší vedení strany a nebo dokonce do satelitních států, to pronikalo velice pomalu. Nicméně i ten úpadek kultu osobnosti se projevil nejen tak, že se postupně zpětně rušily nejrůznější Stalinovy třídy a Stalinovy aleje, ale že došlo i ke změně pohřebiště. Stalin byl v roce 61 pohřben u kremelské zdi a zalit betonem. Důvod, proč byl zalit betonem, se přiznávám, že nevím, nejspíš tím chtěli udělat nějakou velkou symbolickou tečku. Každopádně ten pohřeb u zdi, to byl zdroj jednoho z největších asi tak, nechci říct vtípku nebo nepochopení, na které jsem narazil, když jsem si dělal rešerši pro tuhle přednášku, a to byl výrok jednoho amatérského českého historika, který pohřeb u kremelské zdi a zalití betonem konstatoval jako, že byl potupně zahrabán u zdi. Pro ty z vás, kteří to neví, tak pohřebiště u kremelské zdi, to bylo takové, byl takový papaláš cintorín sovětského vedení, vyloženě čestné pohřebiště, takže to nebylo žádné odhození Stalinových ostatků, ale zřízení sice méně bombastického, ale stále jaksi významného hrobu. A nakonec to, co mě nešokovalo, ale lehce vyděsilo, že stále existuje několik společností nebo spolků přátel Stalina, které jednou za čas se u té kremelské zdi sejdou a spáchají nějakou velkou oslavu nebo připomenutí Stalina. Tak a to je všechno, co jsem měl připravené a jsem tu pro vaše otázky. Tak já ti děkuji, Jardo, za velmi zajímavou přednášku. Vyzývám naše diváky, aby se ptali, protože ten stream má teda trošku zpoždění, takže aby se měli těch dotazů dostatek. A ještě v průběhu nám tady přišla jedna otázka. Ty si na to už v podstatě svým způsobem odpověděl, tak jsem tím nechtěl zdržovat v průběhu, ale přesto ji tady položím, jestli to chceš ještě nějak doplnit. Jaké množství toho varfarinu by muselo být použito k té vraždě? No, to je docela složitá otázka, protože varfarin má celkem divokou kinetiku. Předem říkám, že z hlavy vám to číslo neřeknu, prostě protože nevím, ale je to problém, protože každý ho metabolizuje jinak rychle. Pokud znáte někoho, kdo bral varfarin, tak víte, že musel pravidelně chodit na kontroly krve a celkem alchymistickým způsobem si upravovat dávkování toho varfarinu. Ale tady nejde o tu jednorázovou dávku. I v poměrně velkém množství jednorázově podaný varfarin vám může udělat nedobře od žaludku, protože přece jenom tam budou i nějaké interakce s něčím jiným. Ale na to, abyste si narušil tvorbu koagulačních faktorů,
byste si tu větší dávku warfarinu musel vzít opakovaně. Jednorázová dávka na otravu nebo na smrt z krvácení nestačí. Nebo většinou nestačí. Náhody určitě existují, aby mě zase nikdo nebral za slovo, že jednorazové přidávkování warfarinem je bezpečné. Není bezpečné, ale není to spolehlivý způsob vraždy. Děkuji. Další otázka je stručná, totiž kdo byl ten lidový historik? To už si bohužel nepamatuju, navíc mám pocit, že jsem to chytil na nějaké internetové diskuzi, kde nebyla úplně používaná jména, takže to byla nějaká přezdívka, ale přišlo mi to natolik švihle a natolik mimo znalosti základních realit, které by snad měl znát každý, kdo utrpěl nějaký středoškolský dějepis, že mi to prostě utkvělo v paměti. Děkuji. Počkáme ještě, jestli budou nějaké otázky. Tady mezi tím ještě je taková spíše prosba. Zda by si mohl ukázat pár histologických preparátů těch zanesených cév, jak to vypadá reálně, jestli je teda máš někde po ruce. Já se podívám, ale já si nejsem úplně jistý. Myslím, že tu mám někde nějakou chytrou knížku patologickou, ale aha. No a tam mám jen ten jediný obrázek, koukám, co jsem ukazoval. Jo, tak bohužel mám jenom ten, který jsem tady ukazoval. Tedy tenhle ten, což vlastně není úplně histologický obrázek, ale že tady je jenom ten plak. Já se ještě kouknu, jestli nemám něco připravené ve své prezentaci, kterou jsem měl před chvilinkou pro studenty, ale obávám se, že i tady to bude trošičku podobné. Aha, tak tady mám jenom jeden navíc. Takže ale můžu ho ukázat. Tohle je obrázek, který jsem ukazoval v té své prezentaci. Trošičku větší zvětšení je tady. Zase tady ty kousíčky, které jsou vidět jenom na té levé straně, to jsou vrstvy stěny tepny. A to, co je ateromový plát, dosti rozrostlý, je tohle všechno. Tahle obrovská struktura a to, co je tady zajímavé, co na tomhle obrázku není vidět, jsou tyhle ty bílé proužky. To jsou většinou, když se takovéhle struktury objeví na histologickém preparátu, tak to jsou věci, které znamenají, že se tam nějakým způsobem ta tkáň roztrhla při zpracování. Nakonec takovou trhlinu můžete vidět i tady, to není něco, co by bylo normální na cévě. Tyhle preparáty jsou plné artefaktů, ale tyhle ty drobné zdanlivě trhlinky, to jsou ve skutečnosti štěrbinky, ve kterých byly depozita čistě z cholesterolu. Říká se tomu cholesterolové krystaly, přiznávám se, dneska se mě na to jeden ze studentů zeptal, jestli jsou to opravdu krystaly nebo ne, tak nevím, jestli jsou to čisté krystaly nebo je to jenom nějaká struktura sice krystalu blízká, ale taková ne úplně tak hezky uspořádaná. Ale mohou tam být depozita krystalu. To růžové mezi tím tady, to je vesměs vazivo, ve kterém probíhá intenzivní zánětlivá reakce. To červenější tady, to je prokrvácení. Totiž může se stát nejen, že na atomovém plátu vyroste krevní sraženina, ale že i praskne a zakrvácí vlastně krev nateče do toho atomového plátu, ale tím se ten plát zvětší a zase se kriticky sníží průsvit cévy. Takže
Ještě tenhle jeden obrázek můžu ukázat, ale víc toho tady teď po ruce úplně nemám. Tak děkuji, já myslím, že to takhle stačí. Mezitím nám tady přistály ještě nějaké další otázky. Tady ještě k tomu množství toho warfarinu je upřesnění, zda by bylo reálné to množství potřebné pro vraždu podat nějak nenápadně. No, když žijete s někým ve společné domácnosti, tak dát někomu trošku kafe a jedu není až tak velký problém. A naučit ho na to navyknout, dávat mu každé ráno ke snídani kávu s warfarinovou příchutí, nebo k večeři, nebo přidávat speciální koření do polévky. Tam takových možností je spousta. Na druhou stranu je to docela hloupý nápad, protože vraždu warfarinem jde docela snadno poznat, takže a právě protože je tam takhle složité podávání, tak v tu chvíli se obvykle stává, že pachatel je ve vazbě ještě dříve, než je dokončena pitva. Takže, tedy pitva oběti. Takže v takovémhle případě to není problém. V případě, že je tam kontakt s nějakým potentátem, notabene s nějakým paranoidním potentátem, tak teoreticky to může být problém. Zase, tady to zanáší na to, že nejsem historik, takže neznám reálie v Kremlu a Stalinovi dači, jak moc vlastně družil s těmi svými soudruhy z Politběra. Pokud tam nějaká takováhle pijatika probíhala pravidelně a pravidelně ideálně každý den nebo obden a vždycky se tam mohl ten Beria nebo kdokoliv jiný, co já vím, Malenkov nebo Molotov, přimotat a podstrčit mu do jeho gruzínského vína nějaké americké koření, tak by to samozřejmě bylo reálné. Ale bylo by to tak nespolehlivé a vyložně by to hrálo na tom, že je třeba pravidelně toho člověka dopovat takovýmhle něčím, že už rozumnější by bylo možná nějakým způsobem zmáčknout kuchaře, ale to by zase narazilo na velký systém kontrol. Takže bylo by to velice obtížné. Asi kdyby byla vůle a kdyby byly prostředky, něco by se našlo, ale bylo by to takové zbytečně složité. Zejména, když si představíte, že byste měl moc nechat třeba toho Stalina zastřelit a pak nařídit, že oficiálně zemřel třeba na ten infarkt. Tak děkuji za odpověď. A další otázka je, zda je možné na základě dostupných dat vraždu, ať už jakýmkoliv způsobem s velkou pravděpodobností vyloučit? Je jí možné vyloučit přesně tak s velkou pravděpodobností. Prostě proto, že dosavadní chorobný vývoj tomu vypovídal, dochovalé zprávy, i když si třeba v některých detailech lehce protiřečí, že jestli to bylo o 6:30 v 7, v jedna se scén dokonce vypráví, že tuším, že Malenkov před Stalinem teatrálně mával stranickou legitimací, že pokud chce být antisemitou nebo pokud chce vyhlásit třetí světovou válku, takže skončí v komunistické straně, čili jsou tam některé další takovéhle melodramatické věci přifařené, takže ten příběh má jisté mezery nebo jisté nesrovnalosti, ale v souvislosti s jeho zdravotním stavem dosavadním, tak je dost pravděpodobné, že skutečně zemřel na cévní mozkovou příhodu. Samozřejmě absolutně vyloučit vraždu v tuhle chvíli nejde. K absolutnímu vyloučení by dokonce nepomohlo ani to, kdyby se Stalinovi ostatky vysekaly z toho betonu u kremelské zdi a zkusilo se z nich něco zjistit. Ale s největší pravděpodobností, nebo s největší pravděpodobností právě proto, že to všechno jde dohromady. Kdyby byl Stalin třicátník nebo čtyřicátník, tak by asi ta hypotéza vraždy byla pravděpodobnější. Ale člověk, který, že by po dvou mrtvicích a po dvou infarktech, minimálně po dvou mrtvicích a po dvou infarktech ve 74 nedostal další mrtvici, jestliže má notabene už hezkou řádku let neřešenou hypertenzi, tak to je něco, co natolik dává smysl, že už čistě jenom z tohohle faktu ta vražda je méně pravděpodobná. Samozřejmě nemůžeme se pohybovat v absolutní jistotě, ale pravděpodobnosti je jednoznačně ve prospěch vraždy. Ve prospěch
toho, že k vraždě nedošlo ve prospěch přirozeného úmrtí. Děkuji. A dalšího diváka by zajímalo, zda existuje v současnosti nějaký lék, který může rozpouštět krevní sraženiny. Ano, existují, je to dokonce standardní terapie. Dokonce to byla i má zkouška z farmakologie, takže to už je něco, co je celkem zavedená terapie. Zásadní podmínka, aby to bylo užitečné, aby to bylo použitelné, aby z toho ten pacient profitoval, je, že se ta třeba ten enzym, který je schopen rozpouštět enzymy, nebo jiná látka schopná rozpouštět krevní sražninu, podá včas. Jsou na to poměrně přísná indikační kritéria, takže třeba u těch cévních mozkových příhod musí být průkaz, že je opravdu ischemická, že tam vznikla krevní sraženina. Pokud je to krvácení, tak podání třeba aktivátoru plazmiogenu nebo nějaké alteplázy, něčeho, co rozpustí ten trombus, tak to ještě zhorší stav, protože vám se vlastně trošku zastavilo to krvácení a teď podáte něco, co tu zástavu krvácení zase obnoví. Takže musí být jasně vyloučeno, že to není krvácivé. A je potřeba, aby bylo jenom krátké okno, jenom několik hodin po začátku příznaků. Pak už je to nebezpečné. Jakmile to podáte déle, než já se přiznávám, neznám teď z paměti ta neurologická indikační kritéria, pokud hovořím o ischemických mozkových příhodách, ale pokud to podáte příliš pozdě, tak on se ten trombus sice rozpustí, ale mezi tím už došlo zatím uzávěrem k tak velkému poškození mozku, že ta krev, která se tam najednou vhrne, tak nadělá víc škody než užitku v průměru a riskujete, že ten člověk vám do toho ischemického ložiska sekundárně zakrvácí. A vlastně jediný efekt podání látky, která rozpouští trombus, bude ten, že prognosticky přece jenom příznivější ischemickou cévní mozkovou příhodu tímhle zásahem převedete na prognosticky mnohem horší hemoragickou krvácivou cévní mozkovou příhodu. Děkuji. Další otázka je, zda by bylo možné zabít Stalina nějakou standardní potravinou bez jedu, pokud by pachatel znal jeho zdravotní stav? Zajímavá otázka. Zřejmě ne. Respektive vycházím z toho, že není zdokumentované, že by Stalin měl nějakou potravinovou alergii. To je asi tak jediný způsob, jak někoho zabít, když víte, že má těžkou potravinovou alergii a nějakým způsobem mu propašujete látku nebo potravinu, na kterou je silně alergický. Tam ho můžete vážně ohrozit a s trochou štěstí i zabít. Jako způsob vraždy bych to rozhodně nevolil, protože je to taky dost nespolehlivé. Jediné, co se může povést, je taky, že tomu člověku zařídíte nějaké zdravotní komplikace na pár dní a důkladnou perlustraci svého okolí a svůj odsun na Sibiř. Takže... Ale standardní potravinou těžko. Musel byste vědět, že má nějakou velice silnou alergii na tu potravinu. Jo, pardon, já jsem se tady ještě nevšiml, tady je v závorce, že je tím myšlel například závod v pití vodky. Závod v pití vodky, no, když podle některých zdrojů pil jenom to ředěné gruzínské víno, tak by se asi zúčastnil jako rozhodčí, ale jako v zásadě ano, pokud by se ten člověk nechal do něčeho takového uvrtat, tak tímhle způsobem je možné zemřít. Ale tam je pak trošičku ten problém, že stejným způsobem by mohl zemřít vrah, protože se ten zavražděný ukáže být mnohem větším, nevím, jestli je to borec správné slovo, ale mnohem odolnějším na to množství alkoholu. Takže je otázka, jestli by se to dalo zařídit rozumně. Spíš ne, jako myšlenkové cvičení je to hezké, ale v praxi bych to asi jako způsob vraždy nepoužil. Díky. A další otázka je, jak to bylo s nedávnými heparinovými vraždami? Tam je ten mechanismus, nebo pokud myslíte mechanismus smrti u heparinu, tak tam šlo o to, že ten příslušný vlastně dneska už odsouzený a už nějakou dobu ve výkonu trestu,
tak podával pacientům na intenzivním lůžku větší množství heparinu, než měli dostat. On se ten heparin pacientům na intenzivním lůžku dost často standardně dává. Je to z toho důvodu, že když jste v těžkém stavu, tak se vám aktivuje, nebo spíše podivně aktivuje celá řada systémů. A jedna z věcí, která hrozí, když jste v kritickém stavu, je, že se vám tak různě po těle aktivuje systém koagulační kaskády a tím se vybijou proteiny koagulační kaskády a vy pak vykrvácíte, protože teď v tu chvíli nemáte v krvi žádné proteiny koagulační kaskády. Při krevním srážení se totiž ty proteiny koagulační kaskády spotřebují. Jedna z věcí, jak tomuhle zabránit, nebo jeden ze způsobů, jak tomuhle zabránit, nebo aspoň snížit vliv, je ten, že dáte něco, co tlumí krevní srážení. Tlumí krevní srážení bezprostředně, to je heparin, ten přímo zasahuje do procesu krevního srážení. A vlastně vy tím šetříte ty koagulační faktory pro situaci, kdy je zástava krve opravdu třeba. Je tady třeba velice balancovat to takzvané protektivní dávkování nebo preventivní dávkování heparinu nebo derivátů heparinu je v poměrně malé dávce. Když se ho dá samozřejmě hodně, tak to pak vede k tomu, že nedojde k zástavě krvácení ani tam, kde by k němu dojít mělo a ten člověk může být ohrožen krvácením. To, co se dělo v tom Havlíčkově Brodě tenkrát, bylo, že ten příslušný sanitář jak si schraňoval použité hepariny a kradl hepariny a pak ty pacienty předávkovával. Takže je mohutně předávkoval. Samozřejmě, pokud vaše otázka směřuje k tomu, jestli by se nedal Stalin zavraždit heparinem, odpověď zní ano, dal, heparinem se dá zavraždit, ale má to jednu velkou nevýhodu. Musíte ke své oběti přijít a nenápadně jí dát injekci a to si většina obětí líbit nenechá. Takže to naráží na ten praktický problém, že ten heparin se musí podat injekci. Děkuji. Pak tady máme jenom poznámku, že dle historiků probíhaly pijatyky na Stalinově dače skoro každý večer. V tom případě bylo možné zkusit Stalina zapojit jako závodníka a třeba by se podařilo dosáhnout téhož o nějakou dobu dříve. Tak a pak tady mám ještě druhou poznámku, že vzhledem ke své povaze je možné, že Stalin odmítal z obavy z otravy jakékoliv léky, myšlel tedy na vysoký tlak, brát. Ne, v léky ano, to je možné, on se bal kdebuť všeho, nakonec jako každý správný paranoik, i když rozpoutal nějaké peklo, tak tomu začal věřit, takže když před pár měsíci bouchl vlastně doktorský proces, doktorská aféra, tak už se na tom nějakou dobu od roku 52 pracovalo. A lze předpokládat, že Stalin věřil tomu, že v tuhle chvíli už věřil tomu, že se ho doopravdy pokusili zabít a zřejmě i věřil tomu, že lidé jako Ščerbakov, což byl, myslím, šéf stranické organizace v Moskvě za války nebo v Leningradu, teď si nejsem úplně jistý, ale že tihle lidé byli skutečně zavražděni lékaři a že měl být na řadě. Takže skutečně je možné, že se těch lékařů bál až paranoidním způsobem a že by si od nich nic nevzal, ale konkrétně na ten vysoký tlak by mu v té době stejně nemohli dát nic užitečného. Takže tady si nepohoršil tím, že se vyhýbal, pokud se vyhýbal lékařům, tak si rozhodně nepohoršil. Děkuji. Další otázky zatím nejsou, takže já nechávám ještě chvíli tedy pro naše diváky, aby případně ještě nějakou otázku napsali. A dovolím si připomenout ještě další akce, konkrétně poslední přednášku před Vánoci, která proběhne 22. v úterý od 17 hodin, kdy s námi bude Dan Černý a budeme se tentokrát bavit o přistání na měsíci. Tady myšleno o tom v rámci programu Apollo a o tom, zda bylo či nebylo možné toto přistání sfalšovat, zejména z hlediska filmové techniky. No a potom tady následuje přestávka a následující přednášky potom začínají od 5.
ledna, což je opět v úterý od 17 hodin, kdy proběhne přednáška Petra Jana Vinče, dalšího ze členů výboru našeho klubu, který bude hovořit na téma, jak se psala Bible. A potom v pátek, což je tuším 8. ledna, tak bude další přednáška z kosmonautiky, kdy vystoupí Michal Václavík a bude hovořit na téma výzkum a život na Mezinárodní kosmické stanici. Takže tolik tady k nadcházejícím přednáškám. A teďka tady máme ještě jednu otázku. Proč už na svůj kanál nedáváte přednášky z histologie? Byly nejen poučné, ale i zábavné. Ach, otázka na mě. To je především proto, že se studenty jsme teď spojení přes Teamsy, takže ty přednášky nebo přednášky v zásadě semináře z praktik probíhají na Teamsech. Pro studenty je tam necháváme ke stažení. Já tedy varoval své studenty, že se o ty přednášky nebudu starat, protože když jsem koukal, v jaké neúplně dobré kvalitě z těch Teamsů jsou, tak bych je se trošku styděl nahrát na YouTube. Každopádně mám v plánu ještě v tomhle semestru zpracovat histologickou techniku na menší kousky a hodit to na svůj kanál. Takže určitě něco přibude, ne celá histologie, to bych nedělal nic jiného, ale přinejmenším tahle ta část bude veřejně dostupná a doufám, že tak nejpozději do měsíce první kousky. Děkuji. A vzhledem tomu, že to vypadá, že žádné další otázky tady už nepřibudou, tak si myslím, že to byla možná celkem vhodná otázka na závěr. Takže já ti ještě jednou děkuji, Jardo, za velmi zajímavou přednášku i poučnou diskuzi. Děkuji ti za to, že jsi se uvolil přednášet i takhle na stream a že jsi zaskočil na poslední chvíli. Tak vzhledem k tomu záskoku, tak já děkuji za tu poslední otázku, to byla taková hezká tečka, opakuji, to byla taková hezká tečka. A děkuji za pozvání a nashledanou. Tak a ještě tady máš několik poděkování od našich diváků a celou dobu se dívalo tak kolem 40 lidí, myslím, že ten největší pík, že byl tak nějakých 640 osob. Tak a já si myslím, že to je tady pro tuto chvíli všechno, takže s našimi diváky se těším na viděnou v úterý od 17 hodin na přednášce o přistání na měsíci. Tak a to je tady definitivně už všechno a naschledanou. Naschledanou.